Fotografování jsem se průběžně věnoval od dětství, ale teprve až po skončení aktivního hraní, živil jsem se hraním na baskytaru v jazzových kapelách, jsem za ním začal systematicky pracovat. To mě naplno pohltilo někdy od roku 2010. To nadšení také souvisí s tím, že jsem si našel silné téma, a tím je portrét. Vyhledávám je v ulicích, pečlivě si vybírám, trpělivě s těmi lidmi hovořím a čekám na ten správný okamžik. Nejedná se o studiovou práci, emoce patrné na některých fotografiích jsou opravdové. Zhruba 300 z asi 6 tisíc pozbíraných portrétů mám uložených ve své galerii na fotoportálu Flickr. Velice příznivý ohlas ostatních fotografů, členů Flickru, mě přivedl na myšlenku prezentovat svoji práci ve vhodných výstavních prostorách v Praze. Pozbuzující je pro mě také poměrně velký počet prodaných portrétů a vítězství ve dvou mezinárodních soutěžích.